Dobrý večer. Hned na úvod tu mám předpověď průměrných denních teplot pro následujících 7 dní. To je ta žlutá nebo chcete-li oranžová čára. Je zřejmé, že od čtvrtka začnou stoupat a docela výrazně. Pro srovnání zelená čára, ta znázorňuje obvyklý průběh teplot v Česku v polovině října. Zatímco normálně v těchto dnech den za dnem teploty klesají, my se můžeme letos těšit na mimořádné oteplování. Dnes odpoledne bylo nejtepleji ve východních a jižních Čechách. Teplota se tam přehoupla přes 16 stupňů a i v místech, kde se ráno tvořily mlhy, se odpoledne proklubalo slunce. Ráno byla ovšem situace jiná. Právě na jihočeských pláních byly dnes nejnižší teploty z celé země. Dokonce až minus 8 stupňů Celsia. Naopak minimální teploty blízké 10 stupňům nad nulou měly v Moravskoslezském kraji. Souviselo to i s výskytem ranních mlh. Tam, kde nebyly mlhy ani nízká oblačnost, jako třeba na jihu Čech, klesala teplota i hluboko pod nulu. Naopak na severní Moravě a ve Slezsku uvidíme na dalším obrázku mlhy, bílá mlha a také nízké oblaky, které bránily silnému prochlazování vzduchu. Jakési střední počasí dnešního rána pak bylo na Vysočině. Mlhy se tvořily jenom místy a teploty, ať už s mlhami nebo bez nich, většinou klesly kousek pod nulu. A na závěr ještě pohled na Hlučínsko. Teď se sice díváme do oblasti Vysočiny, pak ale bude následovat právě Hlučínsko, kde se mlhy odpoledne rozpouštěly a teplota stoupala až k 15 stupňům. A vaše fotky. Pohled z Krkonoš směrem na Vrchlabí, tam ještě mlha nebyla. Pokud se podíváme na naší grafiku, uvidíme, že Vrchlabí vystupovalo z mlh, ale moře mlhy se jevilo dál směrem na jih od Krkonoš. Ráno bylo někde i s ranní rosou nebo dokonce s oblastí jinovatky. Ale tady vidíte, že v Halenkově se jednalo o rosu, tedy teplota nad bodem mrazu. Jenom vysoké oblaky, ty jste mohli dnes pozorovat v oblasti Šumavy. Naopak nízké mraky vidíme nad Brněnskou přehradou a taky se tady povaloval pěkně po ránu opar. My se díváme na Novohradsko a tady je vidět dokonce i azurově modrou oblohu. V těch oblacích bylo vidět víc bílé barvy právě při pohledu z dobré vody na oblast Sušicka. Tam totiž vidíte, že se přibližuje vysoká oblačnost a s ní bude v následujících hodinách přicházet taky déšť. Dnes ale pršelo jenom v Ústeckém kraji. Tady vidíte ty nepatrné cíle, které se navíc v poslední hodině rozpustily, takže teď už zase srážky v České republice neregistrujeme. Podíváme se ale i na družicové záběry, kde se jasně otáčí tlaková níže. Má střed nad britskými ostrovy a přesouvá se velice zvolna nad Severní moře, dál by měla mířit do Skandinávie. Pro Českou republiku to bude znamenat, že se okraj té oblačnosti a frontální systémy s ní spojené budou přes Česko přesouvat dál směrem k východu. Pro zítřek tedy víc oblačnosti, zejména v jižní části země i s trvalejšími srážkami. Ty by měly přijít později odpoledne a na večer. Pak se budou stěhovat na Moravu a do Slezska, jak to ukazuje i detailní model střední Evropy. No a tady už pohled na zítřejší biozátěž. Ta by měla být na jedničce, jenom docela mírná. Rozptylové podmínky ty budou v noci mírně nepříznivé. Přes den by se ale místy mohly měnit na dobré. A co nás čeká v noci? Oblačno nebo zataženo, na západě se může vyskytnout už i občasný déšť. Ráno teploty 8 až 4 a místy se vytvoří mlha. Zítra přes den nás čeká zataženo až oblačno. Na severovýchodě země může být i oblačnosti trochu méně a může tam být taky vyšší teplota. Na východě až do 18. Jinak ale mezi 11 a 15 stupni a srážky se budou ve večerních hodinách rozšiřovat přes jižní Čechy, taky do oblasti Českomoravské vrchoviny. Můžou být i trvalejší. Ve středu nás čeká oblačno až zataženo, doznívání trvalejších srážek ve východní části země a maximální teploty jen 9 až 13 stupňů. V dalších dnech už se ale začne oteplovat. A taky srážek by mělo být méně právě o víkendu. Teď už události.